jejich zvyk. Vždy nechceme návštěvu, tak pozval jsem už klidu. A ten pozval věru do takových sfér. Lidi k nám tu vždycky říká, že příležitost je veliká. A to na vás smrtíka. Když dieta ještě byla fit, tak ho hned vykoupila. Komu se WM zalíbilo, shodil teďka 10 kilo. Dáša bere zinky, Elona za spinky. Jsou to velké obchodnice, směrem mají 100 000. Vždy